Divadlo hraje už od dětství. Po studiu Pražské konzervatoře začínal hrát v činoherním studiu v Ústí nad Labem. Zde se potkal se svojí budoucí manželkou herečkou Miluší Šplechtovou. K nejlepším inscenacím tohoto období patří např. Čechovovi Tři sestry, Baron Tutzenbach, v překladu Leoše Suchařípy nebo Strniskova Goldoniáda v režii Ivana Rajmonta a Kromé Linčková vášeň. Jako Let v režii Jana Grossmana. V letech 1984 až 1990 byl členem Pražského realistického divadla. Poté působil i v Divadle na Zábradlí a pravidelně hostoval v několika dalších pražských divadlech. Např. V Divadle V. Řeznické, Cornelius Heckel, Hello Dolly, Popíl, Polská krev, v ABC, Babs, Charlieova teta, Malvolio, Večer tří králový, Good Buddy, Jak jsem vyhrál válku, v Národním divadle a dalších. V roce 2004 založil Pražské divadlo na Jizerce. O dva roky dříve divadelní společnost Jana Hrušínského. Divadlo na Jezerce se stalo jedním z nejnavštěvovanějších divadel v Praze a Hrušínský do něho přivedl přední české herce, režiséry, výtvarníky i autory, např. Jana Třísku, Jiřinu Bohdalovou, Jiřího Macháčka, Jana Hřebejka, Jaroslava Duška, Šimona Kabána, Barboru Hrzánovou, Radka Holuba, Jiřího Hubače a Pavla Vrbu, Irenu Douskovou, Ivo Žítka, Jana Štěpánka, Janu Zbořilovou, Juraje Herze, Radka Balaše, Josefa Cillera, Lenku Vlasákovou, Jana Kačera, Věru Kubánkovou, Lukáše Hlavicu, Arnošta Goldflama, Katarínu Bělikovou, Ivanu Brátkovou, Miroslava Vladiku, Zdeňka Zelenku, skladatele Jana Kučeru, Ondřeje Brzobohatého a mnoho dalších. Divadelní společnost Jana Hrušínského oslavila v roce 2012 10 let své činnosti. Vzdálenými příbuznými Jana Hrušínského je herecký rod Petra Kostky. Oba herecké rody mají společného předka, kterým byl herec Hynek Mušek.